Pivečko, pánové, pivečko, už se konečně. Konečně. Kde je zákon? Tady padáš, jo? Hej, nech mi dám jaký je co, jo? Já vidím, Běda, běda. nemáš prachy, no, to je špula. Pány, máš mi zaplatit za postele. A dal bych si ještě jednu kakru. Kakru bych si dal. Máš tam vaši kafe, když já se to vaří, tak bude ochná. Já bych chtěla, že ti povíde nepřímě. Myslím, že to vidíš. Velké bohatství, to bude kořist. Dobrý den, pane Vojtík, to dobrý den. Nebojte se, jo, vaše prachy bude postaráno. Dává si můj klobouk. Musíme mu sebrat ten klobouk. Jdeme na to. Jsi tady? Jo, asi. Na to, máš plán? Jo, já jsem se zprava a ty zleva. A dáme si, já si. Pojď, dáme si to. Nikdo ani dokumenty tady. Sakra, to není. Sakra. Dobrý večer, pánové, není myslel s vámi. Dobrý. Tady vám máte něco. A někdy žive vám páruje. On je tam ukradli a všechny si rozdělili rovným dílem. Říkám vám rovným. Jo, jak věříme. Díly dva. Chlapi, ty 4 to ukradli, si rozdělili rovným dílem. Všechno prochlastali. Ty vole, co si do toho dal, ty hajzlene. A tady vidíme ty prachy, které tam opravdu byly.